Potřebuji nabít telefon. Co takhle pustím dalšího? No, nemůže, jako to třeba. Nejde. No, prostě. Jsi na ní nějaký jiný automat, jako. Zase to ubere, jo. Klid, jo, já s tím nic nedělám. No, prostě, ty vole. No, můžu, já bych jako taky ráda. Ne, nechte mě sečno, já si to tady udělám sám. Já takhle si tam čas, strčím. Prostě. Podívejte, ty vole, normálka, že s tím nic nedělám, jako. Dávám tam a odstupte, jo, já potřebuji tady prostor, abyste mi nebrali, abyste neviděli můj kód, jo, jste tady určitě nějaký čorkaři nebo co. Dejte si odstup, jo, já si to tady potřebuji udělat a hnedka jdu. Jo, nevidíte, že ta mašina kurva nefunguje, že to dělám úplně normálně? Tak to moc ne normálně, myslím, že to je nějaký nenormální. Nabíjte poprvý, jo. 20, 20.